Hezký den přejeme všem. Milí diváci, dnes si budeme povídat o výjimečném stromu, který dokáže výjimečné věci. Kyslíkový strom Paulownie, tak se nazývá, tak byl při té přezdívka kyslíkový strom. A pánové, kteří nám o tom něco více řeknou, Tomáš Klimek, dobrý den. Dobrý den. A Jaroslav Chytil, dobrý den. Dobrý den. Já jsem ten strom představila jako něco nezvyklého, neobyčejného, výjimečného, ale ono to tak je, že? Určitě. Já ho ukážu na kameru. Když jsem se dozvěděla, že existuje strom, který roste xkrát rychleji než normální strom, který vyrábí xkrát více kyslíku než průměrný strom, jako třeba buk nebo dub, tak jsem se proto tak nadchla, že jsem říkala, no to musíme ale divákům představit. Tak pojďte mi, pánové, pomoc, protože vy máte s tím hodně zkušeností, ale než ten strom představíme, já bych ráda udělala takový krátký souhrn o stavu planety Země. V jakém stavu je teď planeta, jak je na tom s kyslíkem a jak je na tom vůbec celkově, co se týče lesů, pralesů a tak dále. A pak se hned pustíme do toho, z toho výjimečného mimořádného stromu, který můžete mít všichni na zahrádce, včetně nás. Tak co máme informace, co jsme se dozvěděli? Každou minutu se vykácí pralesy velikosti 36 fotbalových hřišť. Každou hodinu by to mělo být velikost Berlína, což jsou, věřím tomu, obrovské ztráty pro tu planetu, pro tu přírodu. A samozřejmě, pokud to takhle funguje, tak nám ubývají ty plíce planety a to, co se tady děje, třeba i řekněme, na té politické scéně Evropská unie, nebo summit OSN, který byl v Paříži, tak byl jenom o snižování vlastně CO2. A informace, které doufám, že nepopletu, tak myslím, že minulý nebo předminulý rok Evropská unie dávala na zelené projekty nějakých pár miliard euro, tak teď je to asi 100násobek. A prostě všichni si uvědomují teda, že potřebujeme s tím něco udělat. Takže že už teď je pozdě. Takže teď je úplně natvrdo. Teď je už pozdě, přesto bychom měli něco dělat. A my jsme v podstatě narazili na projekt, který řeší, řekněme, komplexně tady ten problém. To znamená, člověk sám může vložit peníze do projektu, který kompenzuje tu uhlíkovou stopu. To znamená, ty finance jdou do projektů environmentálních, zelených, kde se třeba staví zelené elektrárny. A ještě navíc jsou vysázeny právě tyto velmi zajímavé stromy, které se buď to varianta, že si člověk zasadí sám, anebo je zasadí za něho společnost, která má tu půdu a může mu umožnit mít les, i když bydlí třeba v paneláku, což si myslím, že je skvělá myšlenka, ale ty stromy dělají tu skvělou činnost, že velmi rychle rostou, to znamená za nějakých 6 roků dosáhnou výšky okolo 16 metrů, průměr okolo 30-35 cm a můžou se kácet. To znamená, roste to asi, řekněme, 7 až 10 krát rychleji než běžné stromy. No a každý lesník by určitě zajásal, kdyby mu les rostl 10 krát rychleji než dnes. To určitě. A s tím právě souvisí i ta spotřeba toho CO2. Ta fotosyntéza, která tam probíhá, tak je taková, že je to nějaká C4. Nemám další informace, nejsem biolog, co to znamená. Ale to důležité je, že ten strom políká asi 10x víc CO2 než běžné třeba stromy. Například hektar listnatých lesů v České republice třeba dubu spolíká okolo 7, 8, 10 tun CO za rok. Hektar tohoto lesa spolíká 111 tun CO za rok. Takže když spojíme, řekněme, vykompenzování CO2 tím, že se staví elektrárny, které neplivou CO2, k tomu máme stromy, které CO2 desetkrát rychleji políkají, k tomu máme stromy, které nahradí pralesní dřevo a ještě to dřevo je velmi kvalitní a dobře obchodovatelné. A úplně ta poslední, taková ta třešnička na dortu, asi ne už důležitá, ale třeba pro někoho je v tom rozhodování, jestli do takového projektu svoje peníze dát, tak je to i ziskové. To znamená, ten člověk, pokud někam vloží své vlastní peníze, tak je to pro něho
takový, já tomu říkám eticky investované peníze, anebo tomu říkám organický biznis, neboli organické peníze, protože rostou v podstatě ze země, což je, myslím si, že velmi příznivé. Já bych se zeptala vašeho kolegy, tohle dřevo, které já tady držím, to je jak starý strom? Jak byl ten strom starý? 6 let? 6 let. 1, 2. Jo, jich tam 6. Co mě překvapilo, je neuvěřitelně lehký. A co mě překvapilo, že je čistý. Že bez suku a co to asi nestačí, se tam vytvořit nějaký suk, nebo ty větve, které by to vytvořily, se asi usekávají. Čili co s tím dřevem se dá udělat? Že je lehonký a přitom je zvláštně pevný. Já jsem se snažila se do toho dřeva dostat a nejde mi to. Prostě je to opravdu pevný. Z tohohle dřeva, já nejdřív řeknu, jak když jsem ho viděl poprvé, tak do něj zatloukli hřebík, ne moc hluboko, jenom ho tam takhle ťukli a řekli, zkuste to vyndat. A to se to nikomu nepovedlo. Prostě je to asi tou strukturou toho dřeva, že prostě to je hrozně pevný. Když bychom zatloukli třeba hřebíček do jiného dřeva, jo, tak to člověk vyndá docela hladce. Co je tady z tohohle dřeva, se dělá skoro všechno, co prostě z každého, to, co se dělá z každého jiného dřeva, se dá udělat z tohohle. Takže se z toho dělají parkety, nábytek, staví se z toho celý domy a právě i hudební nástroje teda se z toho taky dělají. Tady je krásný to, že to dřevo, jak se jednou opracuje, tak už dál nemění svůj tvar. Prostě ono jednou vyschne a tím už jako nepraská a nemění se jeho tvar. Což teda využívají sochaři a takhle. Ty, co pracují s dřevem, tak mají o tohle dřevo velký zájem. Odkud ten strom pochází? Tohle dřevo původně pochází z Číny. Je to čínský císařský strom a tenhle jako je vyšlechtěný. Tohle dřevo je vyšlechtěné ve Španělsku a křížením, jo, palonii je asi 100 druhů. A tím křížením docílili toho, že tohle dřevo tak rychle roste a přitom je i ten kmen rovný a takový vhodný potom pro další zpracování. Hlavně pokud se má pěstovat v Evropě, kde jsou třeba i mrazivý zimy, tak aby... On je vypěstovaný právě jakoby pro Evropu, protože vydrží minus 20 stupňů a plus 45. Není nějak náročný na půdu. Jo? Ta půda je úplně běžná půda a ani nějak nepotřebuje moc vláhy. Všechno si to dokáže ten strom vytáhnout z půdy z velké hloubky, protože on má kořen, který roste kolmo dolů a ten je u zrostlého stromu až 9 metrů. A jeden kořen má? Kulový kořen se tomu říká. A ten roste do hloubky 9 metrů, čímž v podstatě se vytahuje vláhu z těchto hloubek. No. To je hodně velká hloubka. No. Takže když přijde takový jako velký polom, tak takovýhle stromy se málo kdy zlomí. No, když přijde velký polom, tak ono, to dřevo, ono jsou to v podstatě takové duté špagety, tomu říkám makarony. To znamená, i proto je to takto lehké, díky tomu je to takhle i pevné. A když přijde vlastně ten vítr, tak oni se spíš ohnou, než aby prostě nějakým způsobem praskli. Ano, přesně tak. Takže proč si vlastně na východě sázeli v císařských dvorech? Proč oni ho měli jakoby za císařský strom? Co pro ně jakoby tak symbolizoval? Jako u nás jsou lípy, že jo, a duby. Tak já to přesně nevím, ale... Kvůli těm krásným květům? Tak, to jsem chtěl říct, že bylo to v císařském dvoře, kdy se narodila princezna, tak zasadili palony a potom
běžní Číňané prostě v tom pokračovali. A dneska, když se v Číně narodí děvčátko, tak prý vysadí paulony. Ale on už to má i ten ekonomický význam, že v těch 18 letech, když to pokácí, tak to děvče možná z toho má i nejenom nábytek a veškerou výbavu. Ty šikovný, zase si strom, postav si dům rovnou. Přesně tak. A to, co jste teďka řekla, je i náplň lidí v České republice, že si řekli, no já si vlastně zasadím tolik stromů, abych za 6 let měl dům. Mm-hmm. A což je velmi zajímavá záležitost, když člověk prostě zasadí pár stromů a za pár let může bydlet. Jo. Takže to je super. No tady u něho to funguje. Za 4 roky vlastně už máte pěkný vzrostlý strom. Přesně tak. A za 6 let, za 10 let. A co mě připadalo zajímavé, já stromu zase takhle nerozumím, mám je ráda, ale nerozumím, že vlastně, když ho pokácíte, tak z toho kmene roste znovu další strom. Přesně takový tak. nezničitelná paulánie. Je to vlastně... Nezničitelný strom. Přesně tak, je to plevel. A to znamená, že v uvozovkách, ono když utrhnete pampelišku, tak pokud tam zbyde kousek kořene, tak znova vyrazí. Což je nesmírně praktický, že jo? A to je praktické, protože už nemusíte sázet. A to zajímavé na tom je, že když to poprvé nasadíme, tak za 6 let máme ten strom v té výšce asi 16 metrů, průměr 35 a 30. Ale když ho uřežeme a to dřevo samozřejmě nějakým způsobem ekonomicky využijeme, tak on za 4 roky je ve stejné velikosti, protože už ten kořen je hotový a vytlačí tu rostlinu zase do té stejné velikosti. Zatím máme vyzkoušeno 4 až 5krát, protože ve Španělsku, kde oxytrý byl vlastně vyšlechtěn, tak tam už mají test po 20 letech, že pořád se to obnovuje, ale informace jsou takové, že paulonie se dožívá i několika desítek let, někdo uvádí až 60-70 roků. Takže když se nepokácí. Pokud se nepokácí, a když ho pokácíme, tak znova vyrazí. Mm-hmm. Takže to jsou informace, které máme, no uvidíme, jak to bude vypadat za 50 let. Ale mně se tady líbí na tom to, že... Je více generační strom. Přesně tak, že dřív se říkalo zasaď stromy, zasaď léza, sklidí ho vnuci a tady je to prostě zasaď léza, za pár let už sklízejí taky. Mm-hmm. Takže to je velmi, velmi přínosné a zajímavé. To jo, teda. Jak ty jeho květy voní? On má teda obrovské listy, to se mi líbí. Tak přiznám se, že jsem viděl stromy, které ještě nekvetly. Sám doma jsem několik stromů zasadil a když mi přivezli, jsou to rostlinky velikosti rajčete. Mm-hmm. A tady je taková ukázka toho, jak to vypadá, to rajče. A tak se to zasadí a já jsem dostal, myslím, dva stromky s jedním květem. Byl to asi nějaký omyl, že to vykvetlo, protože běžně to kvete až druhým a dalším rokem. A já jsem se k tomu vlastně dostal tak, že když jsem viděl tuhletu brožurku a viděl jsem, že tenhle ten kmen, průměr 80-85 cm, tak jsem říkal, no to je skvělá věc na topení, protože mám krb, tak jsem si říkal, zasadím si pár stromů a nemusím už nikdy kupovat dřevo. Takže to je další taková zajímavost pro ty, kteří dneska topí biomasou, tak je to velmi hořlavý materiál ve smyslu, to dřevo obsahuje velmi vysoký obsah uhlíku. Zase takové porovnání, běžné stromy obsahují okolo 25% uhlíku, hnědé uhlí okolo 43% uhlíku a paulonia, nebo tenhle ten strom obsahuje přes 49%, což je velmi, velmi zajímavé na to topení s tím, že ta hořlavost, běžné dřevo hoří od nějakých 200 něco stupňů zápalná hodnota nebo teplota a tohle dřevo od 420. To znamená, pokud s tím uděláme nějaký nábytek nebo dům, tak chytne později. Tak. Že stačí přijet požárníci, tak jsem to myslel, jo? Bude čas. Tak to se vyplatí. Dojeli, prostě. Třeba to pojišťovat. Když vůbec chytne, tak už jsou tady požárníci. Přesně tak. Mm-hmm. Má vůbec nějaké své nevýhody? Zatím to bylo jenom superlativy. Já si myslím, že jediná nevýhoda, že to není strom z tohoto kraje,
z této oblasti. To znamená, to vysazování by mělo být tak uděláno, že opravdu nekupujeme nějaké semínka někde z internetu, protože se to zachová jako plevel a může to dopadnout tak, že si zaplevelíme prostě zahradu nebo prostě to okolí. Může to dopadnout jako s bolševníkem. Tahle ta vyšlechtěná rostlina má svůj evropský certifikát, který garantuje, že se díky semenům a i nějakým odnožím prostě nerozmnoží. To znamená, je neinvazivní, což je velmi zásadní. Pokud ty kořeny sahají do hloubky 9 metrů, to není opravdu jednoduchý takový strom dostat z půdy. Je to pravda, že je to velmi hluboko, dokonce 9 metrů to je hodně. Uvádí 9 až 12 v některých případech. A tam je důležité to, že pokud pak už ten strom nechci, tak ho buď to odfrézuji do určité hloubky, anebo se určitě dá najít nějaké, řekněme, bakterie, které se na to vysypou a ten kmen nějakým způsobem zlikvidují. Nejsem na to odborník, takže tady v tomhle nevím, jak bych poradil, ale existují takovéto přípravky. Tam je dobré i to, že ten kořen je díky tomu, že je takto hluboko, tak v těch místech, kde je sucho, tak může vytahovat právě tu vodu na povrch a dokonce i ta půda prý vlhne okolo toho stromu a to podnebí tam může být díky tomu, že tam je les v podstatě po určité době a ne po 20 letech, ale po třeba 2 letech, tak i to klima se mění a je to určitě skvělý strom, hlavně tam, kde třeba přibývají pouště, polopouště a díky tomu vlastně může zabránit tomu šíření. A ty listy, které vlastně ten strom má, tak obsahují velký obsah bílkovin a různých živin. To znamená, že pro zvířata velmi dobré krmení a ty listy obsahují také nějaké větší množství dusíků, takže to je velmi dobré hnojivo. A je už dneska vždycky dokázáno, že ty stromy v podstatě hnojí, to znamená přibývá ten humus. To znamená po určitých letech ta vrstvička toho humusu pomalu přibývá. To znamená, ta výhoda je, že tím, že to tahá živiny ze spodu a bere obrovské množství toho COčka, tak vlastně nevyčerpává půdu. To je podle mě taky dosti zásadní záležitost. Čili kdo bude mít zájem se takový strom vysázet kdekoliv, na zahrádce nebo někde na svém nějakém pozemku, tak je dobré si koupit certifikovanou sazenici, aby prostě měla jistotu, že prostě má zabráněný to rozmnožování, protože vlastně, když se člověk představí, když se to opravdu rozmnoží. Mohlo by to dopadnout jako s bolševníkem, no. A to určitě nechceme, ale... Těch 40 let nám stačilo. Tak, využijeme těch vlastností, které má, těch dobrých vlastností. A jak jste teda se ptala na ty špatné vlastnosti, tak ty neinvazivní jsou ta dobrá vlastnost, ale ta invazivita u těch nešlechtěných je právě problém. A to tady v Evropské unii, v České republice je právě pořešeno nějakými zákony a tím pádem se dají vysazovat, ale jenom tady ty neinvazivní typy. Mm-hmm. Takže to bude mít zájem, může se na vás obrátit? Určitě. Přivezete, dodáte sazeničku nebo se prostě... Není problém, je to v podstatě internetový obchod na to, takže člověk si může kliknout a buď to mít svůj les někde, kde to za něho vysadili, anebo si klikne a dovezou mu prostě ty sazeničky a může sám zasadit. Pozor, doporučuji pečlivě vybírat místo, protože to samozřejmě ten strom rychle roste a bude stínit. To znamená to místo, kde je potřeba vysázet, tak bych určitě hledal, já sám jsem teďka zrovna sázel, tak jsem vybíral místo tak, aby soused pak mi neřekl, že jsem mu zastínil prostě celou zahradu. A velmi rychle. Tak, a velmi rychle. Může se to vysadit třeba k nějaké terase, kde to pak bude dělat stín, ale musí se trošku popřemýšlet. Určitě. A potřebuje nějakou zvláštní péči, jako ořezávat nebo zalívat extrémně moc, hoď si ne, těžko, když má takový bloký kořen. Ze začátku, když je malinký, tak se musí o ní víc pečovat, ale to se pečuje o každý malinký stromeček, to znamená, je potřeba se
o něj víc starat a zalejvat ho. A potom, jak právě rychle roste, tak už vlastně po 6 měsících už je docela velký. A pak už to není tak náročný. Po roce už dosahuje určité výšky, tak tam už se vlastně nemusí člověk o něj tak moc starat, protože má obrovský listy a vlastně si clení sám a vytahuje si tu vodu z půdy. Ty listy jsou veliký, jsou asi 45 cm. Takový obrovský listy to má. A proto vyrábí tolik kyslíku, proto vyrábí. No, on každý strom vyrábí kyslík, ale díky těmhle velkým listům on pohlcuje hodně CO2 a právě rozloží to CO2 na uhlík, který jde do toho dřeva. Právě proto má jako bohatý to dřevo je na uhlík a ten kyslík se vydechuje. No a to je právě to, co si ceníme na tomhle stromu. Tak jakoby filtr. Dá se to tak říct. No. Jak vidím, má teda úžasný oborovský květy. Připomínají mi jakoby hroznový víno nebo šeřík. Ty květy jsou právě velmi zajímavá záležitost v dnešní době, kdy včely bohužel nám ubyly. Tak dokonce myslím, že stát i podporuje výsadbu stromů, které dosti kvetou, aby prostě včely měly co přinášet. A máme informaci, že pokud ty stromy jsou už rozkvetlé, jsou řekněme ve druhém, třetím roce už větší, tak na jednom hektaru až 700 kilo medu, takového toho akátového typu. Takže i pro včelaře velmi, velmi zajímavá záležitost. Když bych to zhrnul, tenhle ten strom, kromě toho, že je teda mimo naše území, to znamená, že by semka v podstatě neměl patřit, a mimo to, že to může být i invazivní, pokud to je ten nevyšlechtěný strom, tak má spoustu skvělých vlastností. To znamená od toho, že má skvělé dřevo, které se dá využít na jakékoliv účely, od stavebnictví přes jakýkoliv obor ve stylu dřevařství, tak samozřejmě i ta koruna, která je do štěpky, která se může takto, samozřejmě ten med, samozřejmě ty listy spolíkají, řekněme, ty zvířata a může to i samozřejmě pohnojit. Dokonce máme i informaci takovou, že ty listy mají velký obsah chlorofilu a jsou i poživatelné pro lidi. To znamená, možná jeden list je na celou večeři. Možná náhrada chlorely nebo něčeho takového. To zakryje celou mísu. Přesně tak. Takže tenhle ten strom je unikátní v tom, že nemá skoro žádnou chybu. A prostě to je ten důvod, proč jsme se o to začali zajímat a možná, že jsme tady. Pánové, já vám děkuji za velmi přínosný rozhovor. No a sázíme stromy, dokud ještě je čas. Tak děkujeme. Mějte se moc hezky. My také děkujeme. Hezký den.